1. října 1946, Norimberg, Německo. Skupina 21 obžalovaných, kteří patří k nejvýznamnějším politickým, vojenským a hospodářským vůdcům nacistického Německa, si po více než 10 měsících procesu vyslechne rozsudek. Tito vysoce postavení představitelé zločinného nacistického režimu musí konečně převzít odpovědnost za své zločiny. Zodpovídat se mají před Mezinárodním vojenským tribunálem, který je potrestá za nevýslovná zvěrstva spáchaná během druhé světové války. Jedná se pouze o první z mnoha soudních procesů s válečnými zločinci, které se konaly po druhé světové válce. Tyto procesy se stanou odstrašujícím příkladem pro válečné zločince a diktátory na celém světě. Po rozkrytí skutečného rozměru německých krutostí, spáchaných zejména na Židech, je 12 z 21 obžalovaných odsouzeno k trestu smrti oběšením. Jedním z nich je německý generál Alfred Jodl. Alfred Jodl se narodil 10. května 1890 ve Würzburgu, který byl tehdy součástí německého císařství. Jeho otec, který pocházel z bavorské vojenské rodiny, s Alfredovou matkou Terezou nebyl ženatý. Jako pouhá dcera farmáře nebyla Tereza považována za dost dobrou pro sňatek s bavorským vojenským důstojníkem. Vzali se až v roce 1899, poté, co jeho otec odešel z vojenské služby. Teprve od té doby nesl Alfred jeho jméno. Alfred vyrůstal se svým mladším bratrem Ferdinandem, který se měl rovněž stát armádním generálem. Jeho strýcem byl filozof Friedrich Jodl. V červenci 1910 vstoupil Alfred do 4. polního dělostřeleckého pluku bavorské armády. V následujícím roce nastoupil do vojenské školy v Mnichově a v říjnu 1912 byl povýšen na poručíka. V září 1913 se Jodl oženil s hraběnkou Irmou von Bullion. Manželství bylo bezdětné. První světová válka začala 28. července 1914. V srpnu téhož roku se Jodl zúčastnil bitvy u Sarburgu, ale po poranění stehna se vrátil k vojsku až v březnu 1915. Za statečnost v boji mu byl udělen železný kříž 2. třídy. Koncem roku 1916 byl Jodl převelen na východní frontu, kde se v roce 1917 stal velitelem baterie 72. maďarského polního dělostřeleckého pluku. Na počátku roku 1918 byl převelen zpět na západní frontu jako důstojník generálního štábu a v březnu téhož roku mu byl udělen železný kříž 1. třídy. První světová válka skončila 11. listopadu 1918, kdy němečtí vůdci podepsali příměří v Kompiňském lese ve Francii. Nasazení nových zbraní, jako byly kulomety a bojový plyn, vedlo k obrovským ztrátám a válka si vyžádala životy 10 milionů vojáků. Ztráty na majetku a v průmyslu byly katastrofální. V důsledku toho vítězné mocnosti uložily poraženým mocnostem řadu opatření. Mezi ně patřila Versejská smlouva z roku 1919, podle níž bylo Německo odpovědné za rozpoutání války a neslo odpovědnost za obrovské materiální škody. Smlouva Německu uložila tvrdé sankce, včetně ztráty 13% předválečných území, vysokých finančních odškodnění a demilitarizaci Porýní. Počet příslušníků Reichswehru německé armády byl omezen na 100 000 mužů. V nové Výmarské republice, která v Německu vládla v letech 1918 až 1933, pokračoval Alfred Jodl v kariéře profesionálního vojáka. V roce 1924 byl Jodl převelen na ministerstvo Reichswehru v Berlíně. Zatímco v letech 1928 až 1932 působil jako učitel taktiky a válečné historie, v únoru 1932 jej jeho nadřízený Wilhelm Keitel jmenoval majorem. V červnu téhož roku byl Jodl jmenován vedoucím skupiny v operačním oddělení Truppenamtu, agentury, která tajila existenci zakázaného generálního štábu německé armády. Alfred Jodl se významně podílel na tajném plánování, reorganizaci a nakonec i na rozšíření německé armády, což bylo v přímém rozporu s Versajskou smlouvou.
Dokonce i po nástupu Adolfa Hitlera a nacistické strany k moci v lednu 1933 zůstalo německé vyzbrojování navzdory svému rozsahu do značné míry utajenou operací. K utajení se využívalo nastrčených organizací, jako byly kluzákové kluby pro výcvik pilotů, sportovní kluby a nacistické milice SA pro výuku bojových technik pěchoty. Později však byla tato politika vyzbrojování otevřeně a masivně rozšiřována. Jedním z hlavních cílů nacistického režimu bylo překreslit mapu Evropy po první světové válce. Hitler a nacisté považovali poválečné mezinárodní hranice za nespravedlivé a nelegitimní. Tvrdili, že Němcům bylo upřeno právo na sebeurčení. Překreslení evropských hranic by nacistům umožnilo dosáhnout dvou hlavních cílů. Sjednotit všechny Němce v nacistické německé říši a získat Lebensraum, tedy životní prostor, ve východní Evropě. Anexe Rakouska by nacistům pomohla dosáhnout prvního cíle. Anschluss, jak se říkalo připojení Rakouska k německé říši, se uskutečnil během 3 dnů mezi 11. a 13. březnem 1938. Anschluss podporovalo mnoho Rakušanů, mezi nimi rakouští nacisté, kteří v něm spatřovali politické, sociální a kulturní sjednocení se svou bratrskou zemí Německem. Tisíce lidí přišli přivítat Adolfa Hitlera, rodáka, který se vracel do své vlasti. Přestože představitelé Západu považovali Anschluss za invazi, ani jedna vláda neučinila krok k jeho zastavení. Hitler proto cítil volnost a mohl se pustit do dalšího kroku ve svém plánu na ovládnutí celé Evropy. Koncem roku 1938 byl Alfred Jodl převelen do Lince v anektovaném Rakousku, kde převzal velení 44. dělostřeleckého pluku jako velitel. Dne 23. srpna 1939 jmenoval Adolf Hitler Jodla náčelníkem operačního štábu vrchního velitelství německých ozbrojených sil. Byl to jen týden před německou invazí do Polska. Vrchní velitelství německých ozbrojených sil bylo zřízeno v roce 1938 jako jednotné vojenské velitelství, které řídilo německé letectvo, námořnictvo a armádu. Zřízení vrchního velitelství ve skutečnosti umožnilo Adolfu Hitlerovi upevnit si moc ve funkci nejvyššího velitele německé armády. Vrchní velitelství vedl Wilhelm Keitel jako náčelník s hodností říšského ministra, což něj v podstatě činilo druhou nejmocnější osobu v hierarchii ozbrojených sil hned po Hitlerovi. Alfred Jodl se stal nejen druhým velícím důstojníkem po Keitlovi, ale také hlavním Hitlerovým vojenským poradcem na vrchním velitelství, který byl z velké části zodpovědný za strategii a vedení operací. Druhá světová válka začala 1. září 1939, když Německo napadlo Polsko. Tažení v Polsku skončilo 6. října téhož roku, kdy si Německo a Sovětský svaz rozdělili a anektovali celou zemi. Alfred Jodl působil jako náčelník štábu během invaze do Dánska a Norska, která měla krycí název Operace Wesserübung. Nacistické Německo napadlo Dánsko a Norsko 9. dubna 1940. Ze strategického hlediska mělo Dánsko pro Německo význam jako výchozí základna pro operace v Norsku. V Norsku se Německo snažilo zajistit si námořní základny pro boj s britskou flotilou v Severním moři a zároveň zabezpečit nezbytné dodávky železné rudy z neutrálního Švédska, na něž bylo nacistické Německo závislé. Zatímco invaze do Dánska trvala necelých 6 hodin a byla nejkratší vojenskou operací, kterou Němci během války provedli, Norsko se Německu vzdalo až po 2 měsících, 10. června 1940. Ve stejném měsíci došlo také k pádu Francie, po kterém přišla velká vlna povyšování. Jodl byl povýšen přímo na generála, přeskočil tak hodnost generálporučíka. V příštích měsících se Alfred Jodl věnoval přípravě plánů na invazi do Sovětského svazu, která se stala známou jako Operace Barbarossa. Jodl se také podílel na přípravě rozkazu o komisařích, který podepsal 6. června 1941, necelé 3 týdny před zahájením Operace Barbarossa. Tento rozkaz nařizoval Wehrmachtu, že každý politický komisař má být při dopadení v boji nebo při kladení odporu zastřelen.
Političtí komisaři byli funkcionáři sovětské komunistické strany, kteří dohlíželi na její vojenské jednotky a podléhali přímo stranickému vedení. Operace Barbarossa začala v neděli 22. června 1941. V květnu 1942 byl rozkaz o komisařích zrušen po naléhání německých polních velitelů, kteří naráželi na mnohem silnější odpor, když se o rutinním střílení komisařů sovětští vojáci dozvěděli. Němci zabíjeli nejen politické komisaře, ale také sovětské válečné zajatce, které považovali za nedílnou součást tzv. Bolševické hrozby a masově je zabíjeli. Jodl také podepsal rozkaz pro komanda, který nařizoval a opravňoval k zabíjení nepřátelských jednotek speciálních operací. Spojenecká komanda měla být zabíjena bez soudu, a to i v případě, že byli jejich členové zajatí v uniformě nebo se pokusili vzdát. Během plánování ofenzívy s krycím názvem Operace Blau v jižním Rusku v létě 1942 docházelo mezi Jodlem a Hitlerem k opakovaným neshodám. Podle Jodla byly německé síly plánované pro invazi příliš slabé, ostře kritizoval Hitlerovy zásahy do operačního plánování a s tím související rozdělení skupiny armád jich na počátku července 1942, ale nakonec neuspěl. Když se německý útok na Kavkaze zadrhl, Jodl oponoval vůdcovu obvinění, že za situaci mohou místní velitelé, protože ti pouze plnili Hitlerovy rozkazy. Právě s ohledem na tuto otevřenou konfrontaci plánoval Hitler Jodlovo nahrazení generálem Friedrichem Paulusem, jakmile by dobil Stalingrad, k čemuž však nikdy nedošlo. Přestože jeho kritika vedla k ochlazení vztahů s vůdcem, Jodl, stejně jako jeho nadřízený Wilhelm Keitel, zůstal Hitlerovi loajální. Chválil ho za jeho strategickou prozíravost a plnil vše, co vůdce nařídil. V únoru 1944 byl Alfred Jodl povýšen do hodnosti generálplukovníka. 18. dubna 1944 zemřela jeho manželka Irma. Znovu se oženil o rok později, 7. dubna 1945, s Luise von Benda, která byla blízkou přítelkyní jeho první ženy Irmy. I toto manželství zůstalo bezdětné. 20. července 1944 se Klaus von Stauffenberg a další spiklenci pokusili o atentát na Hitlera. Alfred Jodl byl přítomen v polním velitelství ve Vlčím Doupěti a při výbuchu bomby byl lehce zraněn. V následujících dnech Hitler nařídil rozsáhlý hon na spiklence, který trval několik měsíců. Mnozí z nich se objevili před nechvalně proslulými lidovými soudy na veřejných procesech. Tato praxe byla ukončena, protože spiklencům poskytovala prostor k odsouzení režimu. Nakonec bylo zatčeno více než 7 000 lidí a 4 980 jich bylo popraveno, často na základě velmi chabých důkazů. 28. října 1944 Jodl dálnopisem nařídil evakuaci norského obyvatelstva a zničení všech domů východně od Lyngenfjordu v souvislosti s operací Nordlicht, aby nemohli pomoci Rusům. Krátce poté proběhla nucená evakuace více než 40 000 obyvatel severního Norska a tisíce domů byly zničeny. 30. dubna 1945 Adolf Hitler spáchal sebevraždu. Po regionálních kapitulacích německých sil v Evropě vyslal Karl Dönitz, který nakrátko vystřídal Hitlera v čele státu, Alfreda Jodla, aby podepsal kapitulaci. Ta se týkala pouze těch sil, které ještě bojovaly proti západním spojencům. Americký generál Dwight Eisenhower však požadoval úplnou kapitulaci všech německých sil, včetně těch, které bojovaly na východě. Pokud by tento požadavek nebyl splněn, byl Eisenhower připraven uzavřít západní frontu a zabránit Němcům v útěku na západ, kde by se vzdali, a tím je ponechat v rukou postupujících sovětských sil. Dönitz přikázal Jodlovi, aby podepsal. Jodl to jménem vrchního velitelství německých ozbrojených sil učinil 7. května 1945 ve francouzské Remeši. O několik hodin později přišla ze sovětského vrchního velitelství odpověď, že akt kapitulace v Remeši je nepřijatelný.
trvali na tom, že nikoli Jodl, zastupující civilní hlavu státu Dönitze, ale vrchní velitel všech ozbrojených sil Německa Wilhelm Keitel by měl dokument osobně podepsat. Jedním z důvodů byl strach ze vzniku dalšího mýtu o zradě, jako se to stalo po první světové válce. Tedy, že císařská německá armáda neprohrála první světovou válku na bitevním poli, ale naopak jí zradili někteří občané na domácí frontě. Měli to být zejména Židé a komunisté, kteří pro potupný mír zradili německou čest. Na základě toho byla uspořádána druhá podpisová akce v Berlíně. V noci 8. května 1945 podepsal nacistický polní maršál Wilhelm Keitel konečnou německou kapitulaci. Jednalo se o právní dokument, který znamenal bezpodmínečnou kapitulaci nacistického Německa na všech frontách a ukončil druhou světovou válku v Evropě. Nakonec Jodla spravedlnost dostihla, když byl 23. května 1945 zatčen britskými jednotkami a souzen v norimberských procesech s dalšími představiteli poraženého nacistického Německa. Byl souzen za spiknutí za účelem vedení války, zločinů proti míru, válečné zločiny a zločiny proti lidskosti. Další obvinění v jeho procesu zahrnovala nezákonnou deportaci a podněcování k popravě. Jeho manželka Luise se připojila k manželovu týmu obhájců. U soudu Jodl tvrdil, že o vyhlazovacích táborech, v nichž našlo smrt téměř 6 milionů evropských Židů, nic nevěděl a před Bohem, dějinami a svým národem se prohlásil za nevinného. Jeho lži mu však nepomohly uniknout spravedlnosti. Dne 1. října 1946 shledal Mezinárodní vojenský tribunál Alfreda Jodla vinným ve všech čtyřech bodech obžaloby a odsoudil ho k trestu smrti oběšením. Jeho žádost o vojenskou popravu zastřelením byla stejně jako žádost Wilhelma Keitla a Hermana Göringa zamítnuta, protože jeho činy byly spíše kriminální než vojenské povahy. Popravil ho seržant americké armády John C. Woods, který neměl žádné doložené předválečné zkušenosti s výkonem poprav. Předpokládá se, že svou práci dělal záměrně špatně, aby 10 nacistických válečných zločinců, které toho dne popravil, trpělo. Všichni zemřeli dlouhou, trýznivou smrtí. Nacisté popravení seržantem Woodsem si při pádu ze šibenice nezlomili vaz, ale zemřeli uškrcením, které v některých případech trvalo několik minut. V případě Alfreda Jodla to trvalo mnohem déle. Poté, co pronesl svá poslední slova "Zdravím tě, mé věčné Německo", byl Jodl oběšen. Protože však jeho pád ze šibenice nebyl dostačující ke zlomení vazu, trvaly hrůzné záškuby jeho těla dlouhých 18 minut, než zemřel. Bylo mu 56 let. Poté byla jeho mrtvola spopelněna a popel rozptýlený v řece Isa. Pro Alfreda Jodla nebyly prolity žádné slzy. Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a na viděnou zase příště na našem kanálu.